Tak právě si jdu vyzvednout motorku. Budu se tady 3 dny tak nějak toulat sám po ostrově. Mám novou hamaku, tak doufám, že bude příležitost si to vyzkoušet. Tady koukám po obchůdcích, protože všude v Malajsii, všude ve Vietnamu je normálně možný najít benzín do zapalovače. Tady to je nemožné, tady nemají benzínový zapalovač. Jsem to se tak koupit normální. Jo. Jinak Bali, celkem zajímavý, pěkný, levnější než jsem předpokládal, což je samozřejmě super. Motorka tam mě vychází na nějakých $6,5 na den, nebo něco takového. Už je paráda. Takže teď se pojedu podívat, trošku to tady prozkoumá. Pojedu se podívat na sever ostrova. No a tak nějak jakoby kempit, jsem tam se někam podívat, ale spíš se tak jako projet. 3 dny užít teďko jako na ježdění, na ježdění na motorce, takže si budu navštěvovat jestli bude nějaký hajky nebo takhle. Možná asi ani ne. To se všechno ukáže. Jaruško, tamhle je vidím. Když já nevím tu velikost. Velikost. Com'è la signora? Così, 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 così. Jo, così. Asi tak. Velebnosti. Je, samo nebe mi vás posílá. Já scháním tadyhle svetřík pro Cecilku, ale nevím tu velikost. A keliška se mi zrovna někam ztratila. No. Prosím vás pěkně, neměl byste něco prostě na normálního člověka jako na mě, rozumíte? Permesso, signora? Já mám pro vás něco lepšího. Egno, nuno, americano, speciale, No, pojďte, signora, pojďte. Hello. Ah, thank you. Yeah, blue. Yeah, gas. Okay. Pokud se tak cítíte ve městě, přemýšlejte o tom, jak se cítí motor vašeho vozu. Nové složení aditiv obohacené o částice ActiFlow snižuje tření uvnitř motoru. OMV Max Motion 100 Plus prodlužuje životnost motoru a snižuje spotřebu paliva po každém natankování. Okay. Yeah, that's like this. How much? 100. 100? 100. 100? No. No. Like 950. 500. 50. 95. 95? Man. That's a lot? Yeah, this. Are you sure? 500. Takže všechno nakoupí, no, připraví, no, zapalí, no. Koupil jsem to zase víc, než jsem potřeboval. Našel jsem také ústy obchůdek, kde jsem viděl, jako, že mají ty oříšky, almond, almond. Ale všechno taky v velkém balení, takže jsem to koupil půl kila. Zase kilo ovesných vloček, já nevím, goji jsem tam našel, tyjo, různý věci, ale všechno po takových velkých těch, no, tak říkám ještě, že
mám motorku a mám to takam dát, jinak bych to jako nemohl koupit, protože tady v těch obchůdkách, to kdybych se měl jako živit tady jenom v těch obchůdkách, tak to za chvilku chcípnu a moje zažívání se mnou, to chcípne ještě dřív. Takže to, jak se nakoupil dobrý věci, trošku to stálo něco, ale já pak mám rád jako ty nezávislý snídaně, protože pak nevadí jako ty rejže, jak smažený a cokoliv, jako to do, ale jako snídaně jsou vždycky lepší ovesný vlčky, něco prostě, nějaký ovoce a takhle, no. Ale tak stejně to stálo kolik, no, tak řeknu 300-400 tisíc, ale mám toho prostě, myslím si, na měsíc, jako i med jsem si koupil všechno, jako, no. Takže říkám, prostě jsem, že tady na tom skútru je to lepší takhle to, mít baťoch na zádech a jet. Ve městě je to celkem nepohodlný, ale mimo město se to normálně dá, takže už to nebudu dlouho zdržovat a jede se na sever. Právě jsem dorazil na místo, kde si asi vybalím hamaku. Konečně. Jedna věc, co mě tak vadí jako na Bali, jako je tady hodně bordel, jo. To je pravda. Jako dost jako odpadky, no, jako dobrý. Ale je to takový hostě osídlený, že prostě většinu cesty třeba se dneska je, ale jsou z krátké vzdálenosti, 40-50 kilometrů. A jde tu prostě hodinu a půl, prostě to rozhustý provoz a všude všechno jako vedle silnice obydlený, osídlený. Stočně takový jako zastavěný, jo, že člověk, než se dostane někam mimo nějakou trošku civilizaci, jak to jako trvá. Prostě, tak to mě jako tak trošku vadí, když tady pomůže nějaký hajzl. Ale jako jinak dobrý, jo. Dneska jsem si tady našel, vůbec jako nevím, tady vedle nějaký hory. Ta vypadá fakt vysoce. Schválně, až přijede Kevin, tak zkusím, jako jestli by se na ní jako dalo vydrápat nějakým způsobem, klidně s nějakým, jste taky na každou hovadinu potřebuji průvodce. No. Třeba by to taky nebylo marný, no. Takže uvidíme, dneska bych tady někde chtěl najít nějaký 2 stromy, který bych to mohl pověsit. Takové tady krásné místo jako na stan, ale já bych chtěl vyzkoušet tu hamaku. Vyloženě se na ní těším.
Jako úplně vyloženě nejvíc, takže to chce najít nějaký suprový místečko. Tak koupil jsem si jedno velký pivo. Tady jako mimoměstská s mimoměstskou přirážkou teda. Ale 45, mě se dá koupit za 40. Ale je fakt, že to je, myslím, že 7 nebo něco takového, jako 0,7, takže to není zase tak hrozný. No. Hello? Tak ty bláho, já jsem nakonec musel zvolit úplně jiný místo ještě v noci, tyjo. Tam to mnou přišla normálně halda místních, jako byli v pohodě, v klidu. A úplně se mnou snažili nějak mluvit, a moc to nešlo. A úplně mi říkali něco, nějaký slova, už tak nebavím, a ta ženská jako... Říkám, ty vole, co mě tady jako zabijou, jo, nebo co? Říkám jako danger, nebo no. Říkám nějaký animal, jako zvíře, tady běhá, nebo nějaký lidi špatný. No. Ale že tam nemůžu zůstat, říkám, proč ty veli? Ještě předtím na mě volal ten chlap, říkám jako stay tomorrow, OK. Říkám, ty vole, tak co jako? Tak nevím, tak jsem vzal mobil, říkám, to tam nahraje do překladače, to tam nahrála. A on to byl hřbitov. Takže já jsem se ubytoval na hřbitově, tam jsem si postavil na hamaku, všechno, říkám, ty vole, jaj. Nic, a oni byli jako v pohodě, ale že tam prostě nemůžu zůstat, že to je jako posvátný, ale říkám, tak to je v pohodě, no, tak byli jako úplně v klidu spíš. Možná jsem se jim měl zeptat, jestli by se nemohl přespat jako u nich, ale říkám, tak to jsem nějak jako nevypadali, že by to jako nějak, že by do toho šli, říkám, dobrý, jak se najdu jiný místo. Oj, tady nemůžu zůstat, oni, nevím, asi jsou zvyklí nějaký klasický turisty, který prostě nějaký jako kempování, tohle to nedělají. A ono, já jsem to hlavně na Google, tam je to fakt zobrazený jako kemp, jo. Tam to je prostě jenom jako louka, tam jsou nějaký spáleniště občas. A nahoře tam byly normálně jako prostě odpadky tady to, že jsem říkal, dobrý, jak tam lidi prostě jezdí kempovat, ale. A úplně ne, tohle co. No nicméně jsem nakonec našel, po cestě jsem jako chtěl jedno místo, ale říkám, úplně seru na to, tyve. Zkusím něco podívat po něčem po cestě a teď jsem našel nějaký takový starý tržiště, nebo tak nějak to vypadá. A nakonec jako vyzkoušel jsem hamaku, zjistil jsem, že potřebuji něco pod zadek, protože jako teplo je jako v pohodě, ale táhne ze spoda. Tak to musím nějak ještě jako pořešit. Ale jinak je to dost na spadí, je to dobrý. No, to tady ještě večer přijde nějaký chlápek jako taky, co tady dělám. Říkám, že chci dojet tam, ale už je pozdě a už se tady jako jenom přespal, rána vypadnu. No, dobrý, jako OK. Takže jsem tady vyspal vzadu tady zatím a takovým skoro asi tam házejí listí a bůh ví všechno. Ale dobrý. No. Takže takovýhle jsem měl zážitek se hřbitovem, no. Málem jsem znesvětil místní hřbitov. Tam jsem jako prosím spal. A tohle vypadá jako docela dobře, no. Ještě tamhle to mlíko, tyhle. Pěkný. Přišla mi sem teď babča
zkusit něco prodat. Takže jako náramky, tady to na to já moc nejsem a nevím, jestli to někdo kupuje, asi jo. Ale tak jako, nechci si ní odbít, jak si říkám, jak se vezmu 4 banány, ona jako 10, tady to, co jenom 100, ne, se vrátí, ne. Tak to hned zkoušela, ty hned vrátila jenom 50 prostě. Říkám, hej, ale to bylo úplně 90. No tak jsem tady víc. Tak nakonec dala haldu ovoce za 20 000. Jako dobrý, no. Umí co dělat, abych to vůbec nět, tyhle. Ale jako, co mě překvapuje, možná nějakou v zásadě ani za stolik ne, ale že vlastně je tady hinduismus a i to, že ty lidi jsou věřící v nějaký bohy a takhle a na co nevidím na tom nic špatného, rozhodně to ne. Ale v pořád jsou to jenom normální lidi, asi jako všichni ostatní a prostě když to jde, snaží se vydělat a po případě i podělat. Jak si to potom jako vysvětlujou se svýma bohama, to nevím. Ale na dobrý kart mě to určitě moc nepřidá. Jako chápu, že ta chudoba, bída u některých těch lidí potom člověk dělá jiné věci jinak, no. Ale moc to nemusím tohleto prostě. Jako já rád platím za to, co si chci koupit. Rád pomůžu někomu. Prostě kdo na mě nepůsobí nějakým způsobem, že by mě chtěl podělávat. Nebo já vím, že jako ty lidi to tak... Ale ne, myslím, oni to tak myslí prostě, jako kdybych se prostě nevozval, tak ona mi těch 40 000 prostě nedá, jako to, já to moc nemusím, jako vím, že to prostě je v tom světě, v Asii a Bůh ví, co bude ještě v Jižní Americe, jo, tam jako možná budou i víc naléhaví, ale není to věc, která by se mi úplně líbila a jsem rád, že na jednu stranu v Evropě tohle máme tak nějak trošku pošéfovaný jako s nějakýma, dejme tomu, zákonama a člověk se může nějakým způsobem jako bránit, ale tohle je zase úplně něco jiného a je to takový surový, jako jo, že prostě tady musí člověk sám za sebe, jako není to nic velkýho, nedělám z toho žádnou aféru, ale je fakt, že člověk si toho všimne, no, že jo, tady prostě, že ty lidi by chtěli, já hrozně jako nerad dávám jako lidem i peníze, když jsou to žebráci, žebrají prostě. A co mě teda jako drásá, teda jako ty mámy s těma miminama jako na těch ulicích, prostě ty mimina, ty mě úplně jako hrozný, no. A oni takhle furt to nataženou rukou tohleto a nevím, já to prostě nemám rád, tyjo. Ten stát se prostě o ně neumí postarat asi a navíc oni jsou jenom v těch turistických oblastech, jo. Což je prostě... Na mě to působí, že to je takovej ubohý životní standard toho, jo, že prostě je tam i spousta lidí, kteří asi taky nic nemají, nebo třeba ve Vietnamu to tak bylo, že to byl chudák, já nevím, tlačil tam ještě před sebou chudáka na kolečkovém křesle, ale prodával zapalovače prostě, jo, nebo něco, ale nežebral prostě. A tady ty žebráci, oni jsou jenom tam, kde jsou prostě turisti. Jo, když jedu tady mimo, tak tady žádný jako žebráci nejsou, tady buď prodávají nějaký tady ty cetky, blbosti, prostě, jo, ale furt je to lepší, než s tou otevřenou rukou prostě takhle jako žebrat, já to prostě vůbec jako, jo, můžete mi říct, že se do té situace nedostal a takhle, a doufám, že se do takové situace nikdy snad ani nedostanu. Ale mně to přijde jako spohodlnělej nějaký ubohej jako standard takovej. Jo, že prostě ty turisti některým ty peníze dají a takhle a jen to vyloženě jako na nějaký do přežití nouzový jako stačí, jo, než že to je jako těžký se zvedat z nějakého úplného dna, ale nevím, no. Nerad tohle podporu, radši si koupím prostě 3 zapalovači, který nepotřebuju od nějakého takového chudáka, pomůžu mu, než abych tam byl prostě jako jenom žebrák, takhle se na mě usmál a takhle natažená ruka, já prostě to nemám rád, no. No nicméně se teď jedu vydat k jezeru, už jsem se tady zdržel víc, než jsem chtěl, ale je nádherný den a já nikam nepospíchám a to je na tom všem nejlepší, že já nikam nepospíchám.
tady jsem přečkal noc, na tomhle pěkném místě. Když mi byla trošku zima, ale bylo to dobrý. Hello, hello. Wow, nice view. Wow. I'm from Czech Republic. Wow. Huge lake. No, it's okay. It's okay. But thank you. Wow. Oh no, thank you. This may make Oh. Yeah, this from the lava to the black lava. You see, rice field, Very nice. the rice terrace. This is the Barong Wudrangda. Oh. Yeah, Barong Wudrangda. But they got the bed. They got the sifa. This one. Ah, yeah. bad God. This the one the Polken here Batur, Agung, Abang. Yeah, Matrimon this one. You made it. My this one, the family artist this one. Ah. This is the Agung eruption for the fishmen, Ah. Ganesha. Ganesha. This is the Tunyan village. Wow. This is the fish, color out. For the 8 the night, the close the morning this one. 8 night with the cloud there. Ah. This, yeah, this one the clouds the raining. Ah, okay. Wow. That's It's very nice pictures. might be rich for you. I'm sorry, I can't handle. I can't handle. This people like so might be costing not so many tourists come here yeah, because no have money yeah. They let me one with me this people like morning price yeah. I would like, but I can't put it somewhere. Yeah, I give you back people for the nice cartoons this people like yeah. For morning price yeah. I know. This for morning price No. yeah. They let me one with It's- me. They let me one with me this people like for morning price. It's yeah. very nice, but I can't put it nowhere. I give you put the back this one put nice cartoon this one. Thank you very much, but I can't handle the picture. It's impossible for me. But very thank you. Thank you. I can't put it in my back side. Sorry. Market. Tak co říkáš, táto? Co? Říkám, co říkáš tomu panorámatu? Je to žrádlo! No, a co až budeme nahoře, to teprve budou panorámata. Jsem se tady zastavil na oběd u jezera. Samozřejmě jsem za vstup do tady toho místa zaplatil 50 000 rupií. A to už jsem si na to asi zvyknul. No, tak mezi tím se mě další x lidí ptalo, jestli něco nechci, že jo? A furt to samý dokola, prostě hey, how are you? Where are you from? A já už jsem z toho fakt jako unavený, už začínám být docela neverlej na ty lidi, prostě říkám, hey, what do you want? A oni, yeah, I don't know, okay, sorry. So, takže prostě po nějaký 10. interakci denně, jako minimálně, vás to opravdu přestane bavit tohleto. No, já nevím, jako, jo, prostě furt nějaký, něco vám někdo nabízí, tady to prostě nechci nic, prostě ani nechci říkat, odkud jsem, jako, a nechci být hnusný, ale už jsem z toho prostě unavený, už mě to prostě nebaví. Tady piju kafe, jsem udělal kaši s ovocem, výborný ovoce mi dala babča a prostě si tady vychutnat trochu ty výhledy. Jo, no, takže jsem naplnil vodu a kam jedu a tady to a mě to nebaví furt jako každou hodinu vysvětlovat nějakým lidem. A fakt mě to nebaví. No, prostě možná, že jsem arrogantní, nebo ale prostě to by vás nebavilo furt do nekonečna nikomu něco vysvětlovat. Ale jako je to tady pěkný, no.
Prostě pohoda, klídeček. Pravděpodobně sopečná hornina. Tady takhle hory. Obídek, mouchy, klasika. No, pak najdeme místo na to, kde se ustájit. like it. To vypadá nádherně. Ale když se člověk podívá do tady. Tak je to pěkný bordel. Tak se jdeme podívat, jestli tady jako je fakt jako kemp, no. Vypadá to jako všelijak.
Takže dneska kempujeme v mracích. To je docela hustý, ne? A zase jakože oficiální kemp, ale tady prostě to není úplně jako kempy, no. Nazývají tak spoustu věcí. Jako včera si myslel, že jsem přijel do kempu a místní je tam odsaď pak vyhnali, protože on to byl hřbitov, jako jo. Takže jako je to taky kemp, jo, ale takový ten tuhoš kemping prostě, takže to bohužel nešlo, to bylo moc posvátný prej. No a spodně schválně jak jsem vysoko, ale ty, abych typoval klidně i 1000 metrů, tyjo. Tady teplo, ale v noci bude určitě asi i zima, no. Nicméně, takže si tady postavím stán, možná, že tamhle i strom nějakou hamaku, uvidím. Jako za 50 000, neber to. No. Prokličkoval jsem se městem, jako těma vesničkama, no takhle. Co mi tady na tom Bali asi trochu vadí, jak je to strašně hustě osídlený, takže v podstatě jako nejedu po silnici, kde by nebyly nějaký baráky, domy, mini vesničky, jo, a místama jsou horší, místama o něco lepší, ale je to hrozný bordel, jako teda. A kdekoliv se zastavím, tak prostě, musím to tak říct, prostě pořádně někdo otravuje, jako vyloženě otravuje a jako už jsem byl dneska jako chvilku takový jako nepříjemný, protože to je fakt jako oprus. Zaplatil jsem 50 000 do vstup jako tady kolem toho jezera, jako dobrý, no tak jo, dobrý, prostě pěkný. Jo, teď jsem zastavil na nějakém parkovišťátku, že tam prostě, viděl jsem tam jako vodu, tam doplním vodu, prostě z kohoutku přes filtr a tam dělám sváču, tohle. Teď na furt otravoval nějaký týpek, prostě normální parkoviště, jako takový, jo, a furt tam jak něco nabízel, nějaký blbosti, prostě nějaký, nevím, někam nějaký vyhlídky na hot springs, jako prostě nějaký horký pramen, říkám, já nic nechci, prostě nic. Jo, pak jako kafe si nechci, říkám, ale já mám, jako. A furt tam ochomejtal a pak mi dal nějakou knížečku, jako na vstup. Říkám, hele, jako sorry, prostě tady tebe parkoviště, já ti tady nebudu platit zase za další vstup, jenom že jsi tady zastavil na motorce, tyhle. Já říkám, tady to mě na tom trošku sere. Jinak je to tady moc pěkný a jako ty lidi jsou taky jako v pohodě, nemůžu říct, že ne. Ale je to prostě otravný, když se vám to děje furt dokola, ty vole, tak to jako, to už prostě, jako pak to mě jako nebaví někoho, no. Teďko jsem projížděl vesničkama a já jsem byl rád, že jsem byl na motorce, protože jako pěšky bych tam chuť jako asi jít nechtěl, protože to je jako bordel nad bordel, jo, teď ty lidi koukají prostě s nataženou dlaní, že jo, a tohleto, říkám, ty jo, jako Bali pěkný, ale jako své výhrady bych tomu asi měl, no. Ale tohleto, to je paráda, jako takhle stanovat jako v mracích, to mi nepodaří každý den. A dneska to bude jaký na pohodičku. I když v noci bude asi trošku zimno.
probuzení v oblacích, když zrovna žádný nejsou. Ale je to nádherný. Doporučuju. 10 z 10. No a takhle my to tady máme. Kocouři tu jsou líní, slepice tu pobíhají, mlha je všude rozesetá, kohouti kukrhají. No a já si kafe dělám, nikdo mi tady nedělá brajgl. Ne, to je krásný klídek. Včera tady byla nějaká rodinka nějakých, nevím jestli asi indonéská rodinka, viď, slepice. No tak 2 repráčky. Tyjo, zajímavý je, že se ráno pustí repráček, oni si fakt pustí tyjo, tu jak se to nazývá, jakoby tu jejich hudbu, ale jako takovou tu mešitovou, jakože takový ty zpěvy, jo, prostě z repráčku, veď, ráno takhle. No a si člověk pustí tak co, koťáka, že jo, Ondráčočkovou. On tady chvalospěvy z mešity. Jo, to by Tomáš Ortel asi neměl úplně radost tady. Tam jezdí asi tak na dovolenou, člověče, tady ten člověk. Asi jenom po Čechách, že jo, vlastenec. No nic, no, je to tady fakt jako... Jsem měl původně myšlenku, že bych jako jel k moři, ale zítra za mnou přijede kamarád Kevin a já tady mám akorát tak čas na sebe, tak skládám si hudbičku, ráno dělám jogu, no je to paráda. Pobíhá tady občas slepice, kohout. No, hlavně mi tam nechod nahoru, ale ty hovade. No, jedeš? Jsme akorát dělá kafíčko, pak si sedneme k muzice. No je to paráda. Co vám budu povídat? Tak a dnešním polednem končí tvůrčí 2 dny. Tady na vršíčku, v mracích, kde teď jsou takový mraky, že není ani vidět vdál. No, kdybych nemusel dolů, asi bych tady klidně byl celý týden teda. Kromě much a slepic, který mě tady trošku otravovali život. Jako v ráji. No nicméně se mi podařilo téměř dokončit 1 skladbu. A to jsem rád, tak doufám, že brzo budu mít čas na toto dodělat, domástrovat a trošku si zazdílet zase další tvorbu. Tak jo, já teď pojedu do města, budu další putování mít na pár dní s kámošem Kevinem, na což se těším. Neviděli jsme se 4 roky, 3-4 roky, tak nějak to je. Tak se na to zvědavej, no. Další vyletování.
dneska se mi rozbila ta nejdůležitější součástka na motorce. Jestli pak víte, která to je, tak vám budu přemýšlet. Jo, správně, je to klakson. Jenomže tady nemít klakson na motorce, to je jako feťák na Subotexu. Funguje to, ale není to ono. Jo, je to docela návykový, je to takovej heroin. Nicméně, asi se nastartoval samoopravovací režim, protože jsem pak zastavil a klakson troubí. Takže nevím, jak je to možný, ale občas takhle věci fungují. Prostě chvilku necháte bejt a oni se sami opraví. Takže pecka. No a dneska přijede kámoš, tak se na něj těším. Pojedu ho vyzvednout na letiště. Ježiš, tady je to krásný. Jako v Krumlově. Ale teď? Nějaký starý chudák. Nějaký bůh. Vám ukážu, jak vypadá ubytování za 100 000 pro 2 osoby. Což je nějakých $7. Neviděli jste Pepu? Šel do hotelu pro klíče. No ale já chci pokoj s balkonem. No já chci vidět na moře. Každý nemůže být balkon na moře. Střídá druhou. Dokonce i zrcadlo. Paráda. Televize. Air condition. Umyvadlo. Radši nedotýkat. Záchod. Vana. Radši nepoužívat. No ale bezvadný. Hele, ubytování za $7, kolik to je? 150 korun. Pecka. Jako Bali může být drahý, Bali může být levný. To záleží na každém z vás. Takže když si to rozdělíme, tak ubytování za 70 korun. No. Yes. After we are back. After how much? 3 years. 3 years. 3 years, and we are back. Woo! My broccoli. We made it. Vincenzo, ragazze! E qui dietro! Questo